My teď s Tomem půjdeme na ten Match of the Week a na to, jestli Esuba bude neporažená. Sinners bojují o seed 2 a automatický postup do semifinále. Beru jeho blue. Kolej nemáš řeku, takže já ho zautím, když tak. Já můžu být na mě. Jsem rady, ultim. Nemá W. Je, Vukon tam je skorně, že já hej, Vukon. Čo, tenhle blbec, jak vůbec může hrát Vukon? Pozor, Vukon, Nemerko, já tam půjdem, tam jdem. Oren má šokuje, Oren má šokuje. Okej, tak to go. To můžeme. Je tam tankeč, To vyhrajem. Pojďme levo tam. Vukon. Lolo. Tam out? Já mám banu, já nemůžem jít back in. Okej, pošuju tu volu, pošuju. Okej. Pojďme koky. Já jsem tady, Okej, go, to listen up. Listen. Rakopol má. To tam a klidně. Tam, flash. Můžeme, to je Vukong, Listen. Listen. Můžeme ještě platit, můžeme. Lovely, lovely. To musí zapustit. Klidně na ní skoč. Já jsem mamut. Můžeš ultit, no, můžeš to baitit. Vukong je top. Zkus zafightit, Vondra, budu ultit. Hej. Hej. Můžeme hey, berem top. Jsem takový za 15, my můžeme... Niko, měli byste jít pro inhibitor. Oni musí vyzvat, by the way, my můžeme jenom hrušit. Toto je čistě? Vem ten inhibitor, no. A nemáme už zase relko, Erko. A já jdu s nima tancovat, Berta jináč. Jdeme endovat, můžete tu Orianu najít? Oriana, stop. Můžeme by the way toho draka kotce si když budou bez. Okej, okay. kdo backal Wukong? Já tady bejtím na toho draka. Já utíkám, máme actually ty podlohy. Co tady? Takže na draka? Musím trošku backnout. Jdeme, nemůžem draka. Dobrý, jak bys. Pojďme vedem. Dobra, já jsem out. Nemají tam ten žarko, jo? Okay, jak budeme zrušit, tak můžeme zrušit kdykoliv. Sera baseuje. Nemůžu být, já nepřevolu, viděl nás. Pojďme tudy. Sena. Sněl, okej, okay, vyhrajete. Já to jdem, já jdem. Ten na flash. Vukong mě má nějakou, Vukong mě má nějakou. Jsou strašně low. Bacha na ten ball. Yes. Ani jste si tak low. Co dělá ta Oriana? Tak já potřebuji follow up, mě to Orianu. Orianu? Dobra. Máme rekord, já to dělám. Ezreal to může zabít. Tak go. Go. Má ult for Oriana. Okej, hero. Okej, možno? Hero. Vukong je low. Jej, vyhrali jsme. GG, let's go. Ale jsi 1-5 win. Dámy a pánové, ať si nerozbojovali jak chtěli. Esuba je neporažená. A Esuba má 14-0 split. Postupuje z prvního místa. A oni si budou vybírat soupeře z playoffs.